Čau, vítej zase u mě v kuchyni. Dneska nezavařím, nezapeču, nezaudím, nezagriluju. Dneska tady mám rozbalení dárku. Přišel mi balíček od fanouška mýho kanálu, který si říká Červotoč, pracuje se dřevem. Já ten anglický název říkat nebudu, protože bych to určitě zmatlal a on by nebyl rád, kdybych mu splet nebo špatně vyslovil název, takže slovenský a český Červotoč. Já to teď rozbalit, mělo by to být něco pro mě do kuchyně. Tak uvidíme, jdeme na to. Zabalený je to teda pekelně. Jako musím uznat, že zabalený je to dobře. V té šprtce, já se akorát bojím do toho nějak lítnout, protože předpokládám, že to je křehký, že to ze dřeva. A nerad bych to zničil. Nechci nic ulomit. Já doufám, že ani pošta, která to přivezla, nikde nic nezničila. Protože jak víte, tak na poštu je spolehnutí. Když chcete něco zničit, nebo zahodit, nebo zlikvidovat, tak to dejte na poštu, že jo? Takže se do toho pokusím nějak dostat. Je tam nějaký uvnitř i nějaký papírek. A nějaký věnování nebo něco, můžu to položit? Asi jo. A nevidím snad nic, co bych umomil. Tak to zkusím položit. Já bych to nechtěl nějak pořezat, poškrábat nebo něco, jo. Přece jenom, jestli to je ze dřeva, jakože ze dřeva to je, abych nechtěl ani něco zlomit. Cítím z toho lak. Teď jak se to začíná otvírat, tak je cítit lak. Takže to je lakovaný, to už cítím. No, ale jednu pekelnou vrstvu už jsem sundal. Člověče, myslím, že jak jsi to balil, tak na to musela padnout snad celá jedna potravinářská folie, protože takhle dobře zabalené věci, to se hned tak nevidí. Tady je bublinka. Tom. A vidím taky bublinková folie, bublinkovku, tu jsem měl rád jako harant. Ale a tu není vypraskaná, koukej. Tu se ještě zapraskám, to jsme jako haranti vždycky vytahovali z kolekcí na Vánoce a praskali jsme bublinky pod stromečkem. Kdo z vás si to pamatuje, kdo z vás praskal bublinky, jen se přiznejte. Už jdeme do finále. No. Tak kdyby to chtělo nějakou znělku asi. Žádnou tady nemám, tak tram tady dá. Tak to ukaž. Sundám bublinu. A moment překvapení. Ej. Koukej na to. Já doufám, abych něco neulomil někde. Tak, podívej, teď to doufám všichni vidíte, takže vybroušený kudly, tady je logo Instagram a YouTube kanál človíčka teda, který to vytvořil, takže hele, tady je nápis Varlokorn, jasná věc, a tady teda já vás přitáhnu blíž, ať se podíváte, jak se jmenuje fanoušek, který, nebo jak se jmenuje jeho kanál. To prostě je to Červotoč, v angličtině nevím, worm, jestli to čtu dobře, snad jo. Voní to lakem, je to cítit ještě lakem. Zakřížený kudly. A hej, tady je drsný drák, koukej na to. Přitáhnu tě blíž, podívej. Ten je drsňácký. Tak jo,
Teď to tady nějak zkusím otočit, ono asi není moc světla. Díváme se dole, jak vypadají nohy. Tady se na nožičce ztratila, ale tady je vidíš nějaký filc nebo co to je. Tady na nožičce není. Pak musím prohlídnout, jestli se to nevyklepalo někde do té folie. A je to teda, jestli jsem pochopil správně, na kuchyňský náčiní. Takže jsem věci. Je to super, akorát je to teda dost velký. Takže je to spíš asi na ozdobu, než pracovní věc. No, podívej se na to. Tak jo. A já teda ještě kouknu, co je tady. Tady je obálka. V obálce nějaký psaní. Takže já si to rozbalím. A teď vypnu kameru a to si rozbalím na tajňáka. Podívám se, co v tom je a pak ti to možná ukážu. Tak jo, obálku jsem teda rozbalil. A doufám, že se červotoč neurazí, když to přečtu, co tam je, protože si myslím, že to není nic proti ničemu. Takže to obrátím a je tady takový vzkaz napsaný. Ahoj Varnokorn, zasílám ti, hele, já to budu číst česky, nebudu komolit slovenštinu, zasílám ti menší dárek jako poděkování za tvoje úžasné videa. Velmi se mi líbí tvoje tvorba, protože mám rád kvalitní věci. Děkuji ti, že točíš videa. Měj se pěkně, tvůj nový a věrný fanoušek Červotoč. Takže hele, super, já ti děkuju. Díky za dárek. Určitě ho někam umístím. Dopředu ti můžu slíbit, že nebude v kuchyni, protože tohleto, to je takový, je to hezký, ale poměrně nebezpečný na to, že bych se na to buď to mohl jakoby nechtěně ne nabodnout úplně, ale mohl bych se od to drápnout a trošku by to překáželo, jo, když bych tady potřeboval brát věci. Takže to určitě někde vystavím, ale bohužel teda v kuchyni to nebude, ta kuchyňská linka je malá. Tak jo, super. Ještě jednou díky. A kdybyste někdo chtěli něco vyrobit, chtěli jste si nechat něco udělat do kuchyně, nebo nějaký, máme možná upomínkový předmět, tak se podívejte na YouTube kanál Wormwor nebo Červotoč a když tak kontaktujte majitele toho kanálu a třeba se s ním na něčem zajímavým domluvíte. Tak ještě jednou díky, to je všechno a já se budu těšit zase u dalšího videa, až budeme něco vařit, péct anebo smažit. Tak zatím čau.